Hele, tak ty budeš nahej, jo, takhle. Slyší mi to? Jo. No takhle nahrál. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro. Zdravím všechny, tady House. A my vás vítáme u speciálního hodinového let's playe z naší nový konzole, která nám přišla, na kterou se určitě viděli unboxing. Jestli ne, tak tady někam dám odkaz, třeba aspoň na chvilku. A... No, já ukazuju šedivý ovladač, víš, protože tenhle šedivý ovladač tak nikdo nemá a je to důkaz toho, že máme pořád Anniversary Edition a máme Lva Pedra. Tak já jsem chtěl, aby dneska za lva. To je Líza ze Simpsonů, kámo, to je Líza. My jsme ještě tady odřezávali kousek akustický pěny, uvidíte taky určitě video někdy v dohledné době, jo. Jak to tady instalujeme, ale jo. Hele, nebudeme to protahovat. Počkej, ty hraješ, ne, první? Jo, já hraju. Tak každopádně, co musíme říct, že oba hrajeme úplně poprvé, nejenom samozřejmě na Anniversary Edition, na tý moc lidí asi si nezahrálo ještě to v Čechách, no. Ale hrajeme, já hraju poprvé úplně jak, nebo poprvé hraju GTAčko, to musím říct, nikdy jsem ho nehrál, no. Ani jsem nekoukal na Let's Play, což ty teda asi na PS3 si říkal, že to paříš docela. Já GTAčko hraju hodně, no, takže mám dohraný úplně. Takže tady hraju, máme, takže... tady máme prostě člověka, který tomu bude rozumět a... Ale na PS4 jako takový, hraju asi taky poprvé, no. Možná jsem hrál na nějakých takových těch veletrzích, ale jako doma i nemám taky, no, takže oba hrajeme na PS4 poprvé. A tam by měli ten pohled z první osoby. Jo, to jsem zvlášť, si zvlášť ten touchpad, ten prostřední. Ještě jednou, ještě. No a kámo, ale musíš mi popisovat, co budu dělat. Jo, jo, hele, takže počkej, L2 to je tohle, tím míříš. OK. R2 to je tohle, tím střílíš. Jo, střelím, vole. Tím chodíš, tím počkej. Chodím. No a zkus si to, no, běž, tu tě se rozlížíš, aha, jasně. Okay. Jo, hele, ty máš misi. Jo, je to úplně začátek. Doufám, že nevadí, že o to kecáme. Ne. Ale je to úplně začátek hry teda, je to přepadení vlastně, je to jakoby pohled. Asi každý z nás stejně. Asi nemyslím říkat. Dneska je to spíš takový test a taková jakože strana. A počkej, musíš zamířit na ně, jasně. On ti to vždycky píše, co máš dělat, takže v pohodě. Co je, dětku? Mazej! Na tým ostatní dáš taky, aby zvedli zadky. Zvedněte zadky a vypadněte! No, přesně tak. A jo, pohodě. Mazej! Jinak každopádně, my dneska GTAčky jako takový nebudeme úplně představit. Možná nepojedeme ani tolik příběhovou línej, jsme říkali. Uvidíme, teď zkusíme tu první misi. Já ti ukážu ještě jeden bonus. Ještě se jeden ultra bonus, teď ti ukážu teď, jo. No. Ale hele, máš použít telefon, takže... Takhle. A teď co? X. Kámo, já to slyšel, protože pes... Počkej. To zvoní, to je... On totiž ten ohledač má jakoby speaker, tady že má speaker, když jako má ten telefon v té hře v ruce, tak vám v ruce jako pípá ten ohledač, to je hrozně hustý. Jinak určitě slyšíte, jak House mluví, je trošku nastydlej, já jsem teda taky trošku nastydlej, ale jsem na tom podstatně líp, teď mám jít za tou žlutou tečkou, jo. Jo. Jsem na tom podstatně líp než on, jo, teda takže... Bohužel. Ale... Pokusíme se dát tu hodinu, já půjdu takhle. Pokusíme se dát tu hodinu toho hraní, ale je dost možný, že třeba to nezvládneme, jo. Takže se na nás nezlobte, kdyby to bylo kratší, ale uděláme maximum pro to, aby se nám to povedlo. Uvidíme. Ale teďka jdeme nějaký prachy, to je dobrý. Počkej, 95 000 dolarů, 170 000 dolarů, kámo, to je kolik? Krát 20, to... To je můj měsíční příjem z YouTube, takže jenom, to já přesně vím, kolik je. Kámo, to máme za tohle. Tohle video by mít přesně. O, ten hajzl. Já počkej, a teď bude zajímavá část, protože... Hele, počkej. Jo, on ti říká, jestli pamatuje tvoji tvář, takže musíš to zabít. Takže musíš jakoby držet šipku dolů, takhle? Nebo takhle, jo. A ty si jakoby přijepneš do druhého hrdiny a teď ho musíš doprásnout. Okej, a pravé. Jo. Počkej, do řepy. Šup. To mě bavilo. Čímž je vlastně GTAčko specifický, že tam máš tři hlavní hrdiny, ty máš teda dva. To je super. A tohle... mi se líbí ten pohled z první osoby teda. A hlavně všimně si, jak máš tu masku, ne? Vidíš to, jak máš? Jo. Tak ne, dobrý. Utíkej, jo, už chápu, už jsem to... Běž. Jako lidi ode mě na kanále jsou zvyklí, že já úplně nejsem žádný skiller, takže... Tak, já myslím, že lidi, co koukají na mě, to ví taky, ale to zná GTAčko... R1 tu cover. To zná GTAčko, co... R1. R1, jo. A proč nevidím, co se mi nelíbí? L2 se vždycky jako vykloníš. L2 se vykloním. Prcele da vykloním. Možná nevykloníš. A R1 se asi odkryju. Jo. Tak. Ježi. Ale jdem. Pojď, si to odmouknu, teď pojď ven. Ale já běžím. Musíš tady Sášu vypírat. Aha, to udělám asi sám. Teď to bude drsný, že Pedro bude střílet. Takže uvidíme. Máš 5 hvězdiček, kámo, takže by se jeho chtěl zdržit. Hej, až chcípne, ono mi to zaměřuje teda samo. No jasně. Vždycky tě to zamíří, že to musíš vždycky pustit a povolit. Okej. Okay. A on tě to zamíří. Tím vylezeš ukrytu a já půjdu sem.
Jo, schovej se. Já vím, že možná se nám to nezdá, ale chudák Pedrovol jako by přetáhla, či bych říkal, že ještě jako na konzoli nikdy nehrál. Já jsem jako na tom hodně špatně, jo. Takže mějte trošku strpení, bude chvilku trvat, než se do toho dostanu, obecně do toho hraní, že jsem fakt jako na to hrozný. A docela dobrý, ne? Já myslím, že ti to jde, jako, no to je o zvyk, že jo, ale prostě já chápu, když jste na to nevyrůstal, já třeba na PlayStation vyrůstal, já už mám moja hrozný. Já už hrál na jedničce, na PSPčku, na dvojkách, na všem, já jsem vlastně na PSK hrál víc, než jakoby na počítači. Takže úplně, jako, ty to nedělá problém, ale pojď. Ahoj, ne, to je hruse, já hruse. Pedro střílí do všeho jenom nejde lidí? Ne, zap ho. Musíš jakoby povolit, já vím, ne, kam, proč on měří tam? Proč on měří tam, hajdu? Že nevykouk, musí počkat, až vykoukne. Já... Tady má do varva. To, chudák. Ale... No, bacha, vůbec ze zadu, ty člověče. Za tebou jedu. To bude tamhle, za tě zloupat. No, super. Já jsem teda ale dřevák. Nevadí, hele, nevadí, ale... Počkej, a teď kde je? Tam ne. Běž, dopředu vůbec chovají za tím autem. Ale to půjde. To půjde, no vidíš. Aaaa, dobře, tak ty ti pojedou, jasně. Tak utíkej dopředu. Jo, mám jít, mám běžet. Jo, můžeš. Jako jenom teď přetrpíme ten začátek a potom zkusíme si udělat třeba stát. Potom hlavně bude hrát chvilku house. Uvidíme, ještě šmane, ale já. Tady kupsem jako prvníka. Tady pojedu jako frajat. Kámo, jak to ikon dává? Je to možný, jo, takže běž, užívej si to, tak. Počkej, ještě tam jeden, či je tam jeden hajzl? Jo, či jo, musíš tady o to nehadat, jo, vidím. Můžu takhle prostříle. Jasně, dobře. Tak bacha, ještě tě jedno auto, ale... Hele, jak je to klouže, ne? Hele, polubí počasí je dneska věku, já bych se měl, to bylo úplně hrůz. Počasí je tady u nás ve studiu. Jo, taky, no, to je úplně hrůz názim, jo. Hele, dobrý. No, a tady máš modou tečku, takže tam běžel nasadit do kády. A proč takhle on běží, jo, už běží rychle, dobrý. A když to plně mačkáš, tak on sprintu, ale nevím, jestli to tady v týmy si ne, jo, nebo sprintu. Mám je rozstřílet? Mohli. Petr mi to nedělá problém, evidentně, ale... Dělej za to. Tyjo, ten pohled jestli první o sobě, on už je mrtvej. Ten je úplně luxusný, ten pohled. On už je mrtvej. Hele, teď si koukneme na krátký cinematik. Okay. Můžeme koukat na cinematiky. Já nevím, snad jo, když tak to vystřihnu, nebo já nevím. No můžeme to přeskočit. Necháme to, to je dobrý, to je krátký, ne? Nebo ne? Jo. Okay. No, tohle je vlastně jeden z hlavních hrdinů, to je Trevor, to je hrozný magor, ten všechny vraždí. A tam ten, co sedí vedle toho řidiče, to je Michael. To se dělá asi nejlepší. A ten řidič? To je týpek. To je taky nějaký hlavní? Jo, to je ten nejhlavnější, kam. To je bůh celý hry, to si pamatuj. Okay. To je bůh celý hry. Kámo, ty si hajzlo. To je bůh celý hry, já už jsem game over, kde si skočil si. To je jako ve Far Cry, když tam počkáš na něj, ne? To víš, ne? Jo, to jsi říkal. Ale... Prostě tam sedíš na té večeři a tam přijde a jo, dík, že jsi počkal, konec ryn. Kamalovský, teď ti ukážu speciální věc. Sice to pak bude dělat doma, ale hele, vidíš tamhle napravo ten most? No. Tak jeď pod něj, bude si jít z cesty a jeď pod něj, jo. Jeď pod něj a jeď. Možná si na chvilku přepni takhle do třetí osoby. Tady se. Jo, pojď přímo po ten most, já vám ukážu fakt speciální věc. Doufám, vy pokud znáte GTAčko hodně dobře, tak víte, co tam bude, ale... No. Hele, teď počkej, teď je těžko. A teď zastav. Jak brzdím? L2, hele. Zastav. Vystup. No jak? Trhu hledičkem. No. A teď běž, obejdi to auto. No. A teď zaběž a koukej dolů na ten led. Dolů na ten led a nestřílej. Kouk dole, kouk na... Otoď se, hele. Tam vidíš na potem, uvidíš. Co to je? To byl mimo zevšťan. Mission fail? Ono to nevadí, to si neměl dělat. To je jenom pokud, že ti ujelo to auto. Okay. Ale to byl mimo zevšťan, což je jako v GTAčku easter egg, že prostě máte různě po tom světě, máte tam i UFO a taky věci. Takže ty tě tam mimo zevšťan, což je úplně super tajný. Já si touchpadem zase přepínám, vej. Jo. Protože tohle vlastně tuta lokace, ta Ziggy, to je jakoby jenom lokace jako v misi. Tuším, že jakoby v příběhu se tam pak ještě dostaneš, ale jako normálně se tam jako zajetem nejde. Okay. Kámo, ale teď musíš stihnout ten vlak, tuším. A je to v pohodě, jaký vlak? To stíhám. Hele, jo, traktor už jsem stihnul, tak stihnu vlak. Musíš jet rychle. Čím dělám ručku, ruční brzdu? No, křížkem. Jo, to je ruší. A kámo, jeď, podaří to v vlaku, jeď, to musíš si ho, kámo. Za to nemůžu, ale. Game over zase. Ne. Zkazil jsi to zase. Prohlas. Ne. Tak vystup, ne? Nebo jsou mrtví už další? Lé, to jsem si kecal. Toho Trevora vím, že ten je jako hlavní, jo.
Ale toho druhého si moc nepamatuju. Jako se tím nevím, to má hrozný styl, to je hrozný pracháč. A já jsem s tím vždycky kradl ty nejlepší auta. A má ženu, má dobrou dceru. A má syna, který hulí a furt jenom paří. Takže je fakt dobrý. Má syna, který hulí. Má syna, co je ale jako, sniper nějaký. Ale Ježíš, to je. Čím jít, já už jsem zapomněl. L2. R1 se kryl. Jo. V pohodě, klidně tam stojí prostě místnosti. Jsou chudák. Chudák ten blondiák, ten mohl být taky hlavní postava GTAčka, on jenom střelí, no to je v pytli, no. Ale... Jinak přemýšleli jsme, co máme hrát ještě za ty hry během toho hodinového let's play. A nakonec, co teďko jako? A nakonec jsme si řekli, že budeme hrát jenom GTAčku, že to je taková vděčná hra. No hlavně to pořádně otestujeme a zjistíme všechny ty vlastnosti toho GTAčka a vlastně ty PS4. Kámo, jak si to dávám teď? To je dobře ty. Ne. Ale bacha, je tam druhý. Jo, dobrý. Pedro je všechny vyvraždí. Tak, počkej, teď si musím počkat chytřejš. Až vyběhnou. Tady máš. Krásno, Pedro se rozjel. Jako ten pohled z té pevní osoby je zajímavý. Já jsem to hrál ty PS3, takže jako... Já jsem viděl kousek teda od Goga nějakýho let's play, no ale co tam blbnuli ze Selassiem. Ale jako příběhově nebo jak to, jako nějak jsem to nečekoval, to GTAčko, protože jsem si právě říkal, kámo, že si to zahraju a dneska je to super, že hned zahrajem takový kus, jakoby víš, že to bude hodně, že hned se do toho takhle vpravím, pak to třeba tady budu pařit sám, až ty budeš pryč. Ne, nebudeš prostě. Co to je za bábu hysterickou? Ale kámo, ten jde, ten jde. Běžte, já jsem to postaral, ta je má. Tajma, najděte si jinou. Pak jim vezmou ty dodávky a bude jí vyslíchat. A bude muset prověřit všechny jako tělní dutiny, že jo? No jasně, jestli něco neplašuje. Jestli ne, jako právě, jestli... Dřepnou na bobek a zakašlo, to taky to není skrytý agent třeba náš, který má bombu třeba někde jinde než v Ruse. Co je? Koho pořbíjáme? To nevím. Pá lidí. Tam je nějaký... Michael ten... Tuším, počkej. To je ten Fiesel, ne? No to je asi Fiesel, ale oni podle mě pozdívají Michaela, to bude nějaká obsírka totiž. Aha. Hele. Kdo to je tady v kulichu? No to je Michael, to je ten styl, to je frér. Krásný. My musíme říct, já pořád takhle čekuju občas doleva, protože my musíme hlídat čas, aby jsme nám na hru neseklo video, veď? Protože my nahráváme na super skvělou zrcadlovku, teda doufám, že jste z toho všimli, není to ironie, ale nahrává jenom 30 minut, veď? Tak, podle mě ano. Takže musíme to pak střihnout. Ono to tam dokonce je vidět, hele, když se takhle podívám, tak vidím, že máme ještě krásných 12 minut. Dobře. Takže krásně do 50. Takže pohodička. Pak budeme pokračovat, to bude jenom malej kalo, pokračujeme, nebojte se. Hele, mě ty ukázky nebojí. To odklikně, ty vole. To všichni znají stejně. Odklikně. Já to nepotřebuji vidět. Já si to užiju. Vím, že na GTAčku se podílí člověk, který se jmenuje Hauser. Jo. Takže jsem chtěl vidět. Takže tím si chtěl říct, že to nejsi ty. Jsem to já, to je můj táta. No počkej, Hauser. Hele, proč to svítí zeleně? Já to vidím fotel z televize, on to prostě u něj barví, to je hustý. Tak to je hustý, on to mění. Hele. Co mám dělat? Já jsem teď viděl, kámo, že se bude přepracovat GTA San Andreas. To byl fake, ale. Fuck, ty krásno. Já jsem to totiž viděl, já jsem si to nečet. A jenom jsem viděl nějaký to a všichni hustý. Já tuším, že to i Gogo sdílil, ale jako já nevím to úplně jistě, ale jo. Aha. Teď hraješ za Franklina, můžeš se podívat, to je Černoch. A to je taky frajer, ten je jaký frajer. Okay. A teda asi nebudu spoilerovat, chtěl jsem něco říct, ale nebudu spoilerovat. Bude mít úplně luxusní barák, kámo. Spoileruj klidně, tady všichni to sne, už je to jakoby, už to není hra, která je nějaká... Hele, tady si můžeš vybrat auto, tady se ti líbí, ale dělej, když on řekne, že na to kašle. Počkej, tak já chci to bílý. Tak dobře, vem si bílý. Trojuhelníčkem to už znám. Jo. Doufám, že nevleze do toho, tak. A já chci pohled teďkon z toho, pohled teďkon ze zvora. A dobrý je, že když... Hele. To víš, kabrio, to víš. Ty krásu, to je krásný auto, kam. Trošku podobný mýmu, veď? Amra. Mám taky podobný auto. Má s tím společný tak štrihol a motor. Ale jinak, je dost podobný teda. Ale... Co je, mám někdo? Hele, už kam, už to se zvoní. Musíš tady, vole, zpátečko, ale já jsem byl úplně... To je masakr, jak jim to jest, za tou modrou tečkou, když pojď na druhou stranu. No, dobrý, ok. A když zmáčkneš oba joysticky najednou, tak se spustí speciální, ale nemusí to mačkat, tak no. Se spustí speciální jakoby vlastnost, to má každý hrdina svojí a Franklin má, že se zpomalí čas, takže může v pohodě okay. Řídit.
To je dobrý, to je dobrý. Když zmačknu co? Oba ty joysticky najednou jako dolů. OK. Ale... No. Kámo, viděl jsi to? To bylo náhodou dobrý. Ty krásy, já si možná přepnu tady na ten pohled, protože to je podle mě lepší. Tady. To se mi jako líbí asi víc na to řízení těch aut, protože... Kým si jedli? Jde pomalu. Už mi to zase mluví, já doufám, že to slyšel i v tom videu. To je hrozně hustý, jako to, je hustý, to mluvení v tom gameplayu je fakt jako drstý. To se prostě na PS2 se neměl, že jo? Hele, brzda je R2, jo? Ne, L2 teda. R2 plane, dobrý. OK. No, už teď ještě za chvíli dáme hrát House. Hele, počkej, otece, zkusit trošku zpátky. Nejedu, jedu sem, už jsem tu. Podle mě totiž tam byli tři týpci na kole. Teď jsme jeli kolem tří týpků na kole. A to je podle mě jako... flashback na GTA San Andreas, tam si z začátku jel... Já, proč jsem to auto takhle rozbil? Hele, tam z začátku San Andreas je tam jel těch kolech, že jo? Jo, teď jo, si předjel tři týpky na kole, což mají být ty tři týpci. Fakt? Jo, a dokonce je tady i ta čtvrť jakoby z GTA San Andreas. Kámo, kam mám jet? Doprava, vole, to teda... Doleva, ne? No, tak už jsem ujel. Tak i ty. Tak i ty. Tak schválně, jak mi tak to ukáž, já si odpočinu chvíli profesionál. Jak mi to svítí, proč mi to svítí zeleně? Tak. Protože jsi prostě jaký zelenáč trochu mi přijde. Tyjo, ale úplně ten joystick, úplně jak se zvyklý na té PS3, jak je úplně jinej tu ten. To ale fakt. Fakt jako super. Ty byl úplně od začátku, koukej na to. No tak kámo, tak si vyber to druhý, to červený, nebo tak jaký jo. Chceš ty. Labáre, uhni, tyjo. No co poděláš? Tak já jsem obládil. Ale chce ustý, že kdyby si teď nic nevybral, tak mohu chvilku bude čekat a pak řekl, že na to kašle, že si vezme to nějaký. Ale jedno si vezme. Ty jsi vzal to červený teda. Jasně, já mám to je červený, to je hnusný. To je červená. To je hnusný, je, já mám červený svetr. Já mám takovou červenou košili. Chceš být taky tygrý? Ne. Nebo Líza? To je s těmi Líza. Až cuchal myslí, jo, to je pravda. Jedeme. Tak ukáž, teď jsem zvědavý, jestli je House opravdu jaký skiller, jak říká. Tady machroval, jak moc dobře to dá, prý ani neštrychne, ani jedno. To má samozřejmě, jinou citlivost. No jasně. Kámo, kam pojedeš? To zavím. Ty krávo. To je, jak to mluví prostě. To je dobrý, no. Yellow Radar. Hej, mně vůbec nepřijde, že už nahráme jakoby v úzovkách tak dlouho, víš? Jako mně přijde, no, že jako... nahráme třeba 3 minuty prostě, víš? Mě, ne, prostě mě to baví, jako, že to je taky jako hodně chill, víš? Že, jako... že prostě si tady kecáme, ale je to pohoda a hrajeme. Věřím to může asi spousta... Tyme držu žubu, tyme, ten gamepad furt kecá. Ale že věřím tomu, že diváci mají úplně chillík doma, že jo, svátky. To je fajn. Mají prázdniny nebo školu, jo, ne, teďko, školu. Vlastně nebo školu. Jo, teď vlastně tohleto video chtěli možná vydat snad i na Silvestra. Možná jo, ale hele, to jsou ty tři. Jo. A to má být podle mě CJ a... Hej, jak on se za něm drží, ne, hajzlí. Ty vole, to je trapný, když to nefejlí. Kámo, chudinka. To trošku poškrábala. V práci na Silvestra. Poškrábala. Na Silvestra. Na Silvestra v práci a ty ho ještě srazíš autem, ten má teda den. To je den, ty vole. To točí nějaký film, ty vole. A já jsem slyšel, co mi říkal třeba Jiřina Králu, který to paří dost. Uhni, ty vole. Takže tady můžeš dělat jako různý věci, jít si třeba zahrát golf. No jasně, to můžeš, je tam golf, tenis, šipky dokonce. Vlastně. Můžeš... A můžeš jít do posilky a tak jako to ne, do posilky ne, do posilky ne. Tak to je trapné. Já mám rád i v reálném životě. Hele, ty krávo. Kámo, dobře, ty kolo, če sejme, to je vůl. Kámo, to bylo jak záběr z Kobry. Dobře ty. To bylo jak záběr z Kobry. Tak to bylo epický. A ty s ním jako závodíš, nebo ne? Ne, já za ně prostě asi mám jenom jet. OK, to bys mě vědět, ne? To bylo epický, Kámo, já nevím všechno. Ale víš, ty víš všechno, jako dobrý postřeh máš, ty ve, to já jako... Ale... To je hustý, prostě jak někdo tu hru může jako znát, tak trošku. Třeba fakt jsem jenom ten Minecrafták asi. Hele, já třeba doteď jako, já, ty to určitě víš, ale jako já jakoby hry jinak moc nehraju, ale fakt GTAčku, toho jsem hrozně zavře. To jsi říkal, no, že vlastně i doma si stejkon zapařil přes svátky. No. Ale že já třeba v tom Sibu mám nahráno třeba asi jako 50 hodin, jo, jsem koukal znát včera nebo kdy. Že jako ono tam je i GTA online, to musím určitě taky třeba jinak podívat, ale... Že i ten cykl prostě nabízí hrozně moc věcí, prostě můžeš skákat já padákem a je tam i tady hrozně závodů, což se mi hrozně líbí, já si vždycky nějaký auto, vytudím si ho a pak
Vyzvětná. A kam jedeš teď, to nevíš? Nevím, to se pamatuju. To je začátek, jak už jsi daleko. Takže jo, teď si pokeslej zase, jasně. Oba bez stěhly. Jo, mají to trošku. Ale má od vámi blízkaný. Ale ty stěrače, kámo, mu tam držíš. Stěrače tam jsou, takže v pohodě. Tak co je, tak on to má dobrý, no. Trošku jsem si poškával. Jako úplně profesionálně nepůsobí. To je tím hlhlhlhl a fyzlou už bude. Hlhlhlhl a taky to kecá se vladače. To je hustý. To je hustý, to ti prostě ten požitek z té hry úplně zase pozvedne. No, jasně, ale tak teď musím zkusit ujet fyzlu. Ale přijde, já ho bude. Vezmeme to tudy. No, jasně. Pardon. Je moje krásný auto. Pardon. Kámo, jedeš dobře? Aha, já se měl ztratit, víš, teď víš. Hle. Ty kámo! Tak ho ber. No to je jasný, kámo, červený Lambo, nebo co to je? Je to Lambo, ne? Ono samozřejmě, tady ty značky a za ním jsou fejkový. Ale jinak to určitě je něco jako Lambo. No, vím, že tady je auto podle předlohy Ferrari Enzo. A hlavně nejrychlejší auto v téhle hře, HD, který je? Mustang. Ne. Je to auto, který samozřejmě se tak nemenuje, ale je to na předlohu Bugatti Veyron. Oh, fakt? Je to tady někde? Ne, to si můžeš koupit v tom shopu, bych chtěl potom ho ukázat. To prostě nejezdí, jo, jako to nemůže prostě jezdit. Můžeš se ho koupit, ale podle mě na ulici ho nepotkáš. Aha, okej. Okay. Víš, že v příběhu potkáš týpka, který ho bude mít, ale nemáš šanci od toho tam vzít. Jo. Jenom abys o něm jako věděl. Jo. Okej. Okay. Počkej teď, ale něco hodně člověče. No ne, taky ne. To bys měl vědět ty. Počkej, to zjistíme. Je vodě poběh těm, abych jel tuto kádu asi. Jo, no jo, protože byla označená modře. Hmm. Tak to je trapný. Tak si nemůžu ukrát Lambo, to se teda neví. Ale už jsme se zbavili fízlu, tak to je... Tak, teď jedem k tomu dealerovi, tak otočíme to. A teď jako... No, uvidíme, to půjde. A jo, ty máš jít spočet Na minimapy to vidím, toho jsem si všiml už já, kámo, já na minimapy. Jsem úplně mental, mě všichni to píšou pod každý video, já snad... Prostě mě by to snad psali pod Minecraft. Ale když si hrál CSko hodně, tak přece tam ty minimapy jsou taky důležitý. Kámo, jenom že za prvý to je strašně dlouho. A za druhý já jsem stejně nikdy nebyl dobrý hráč, jo. Já totiž prostě jsem hrál vždycky tak jako do počtu, víš, brácha hrál měl tým a když někdo vypad, tak já jsem s nima hrál jakože, já jsem to i říkal, já umím jako mluvit, umím říct OK, je tam, no, nebo jo. Jako znám jakoby nějaký ty pojmy a takhle, jakoby, že dokážu odkomunikovat dobře. Ale jakmile mám čumět na radar, kámo, tak já jsem prostě ztracený případ. Prostě to je nevylečitelná choroba moje, prostě já nedokážu čumět na radar. Jako já třeba to, když jsem hrát Call of Duty, tak tam ten jakoby radar je hodně důležitý, tak hele, to je syn Michaela, ale to je syn Michaela. A kde je Michael, který je Michael? To je ten hlavní a tohle je jeho syn, ten čpokon. Okay. Kolik máme času? Už by to chtělo kákat, kamaráde. Ještě ne, ještě dobrý, ještě máme? Stíhneme to. Ne, ještě čas, ještě jedem. Tak ještě dobře, když říkáš. Ještě jedem. Jo, počkej, já mluvím tamhle volničku. Dobře, jdeme na modrou tečku. Já se mě hrozně jako baví takhle ukazovat se lidem, víš. Jo. Dobrý. Ale tohle... Michael. To je luxusní kára, kámo. To je Franklinovo kára a tam je hrozně štola, čele je jako již poká pomalá a tohle. Ale dobrá, to by za ní dobrá. A furt tu stojí podle. Jak ti to říkám tomu týmu? Ty vždycky říkáš pekáč. Týmu pekáči, bro. Já ho pozem furt, bo prostě, ty s tím autem se ani nejezdíš, jo. Bo prostě s tím autem se ani nejezdíš, když jezdí se mnou. A pak jde a řekl, že mi auto je pekáč, bych hodal facku, ty. Jinak, jestli jste si někdo nevšiml, já jsem si toho všiml teď, tak mám dneska mega slušivý boty. Mám moje nejslušivější boty, který mám. A s těma já venčím psa a takhle, jako ty si vždycky nazývám, oni jsou hrozně pohodlní. Tohle je Frank nebo barák, ten luxusní, jak jsem říkal. To je ono, jo. Počkej, já musím jdu dál. Ne, to je, on z začátku hry bydlí takhle se svojí tetou, tuším, že to je. Aha. Takže ale, není jeho. A bude mít dobrý barák? Bude luxus, okay, kámo. Okay. Pevný luxusnější čtvrti. Kámo, já musím zaparkovat tamhle. Ale já bych si to nestál. Takhle bych to zvládnul já. Ono takhle se bavit a ještě hlavně. Jsi já do garáže. A já si tady můžu vybrat nějaký hadry, jako? Jo. Tam si dej change clothes a teď si můžeš vybrat. Dej si tady nějaký... A jak to zobrazím? Křížkem a teď musíš si vybrat. Ty tady máš, jako, ještě nemáš nakoupený itemy, aha. Takže možná... Čekaj, když dáš tahle outfit nahoře, no hele, tak si můžeš vybrat aha. Něco. Jo, tak to je trap. Tak to je nejlepší to, co tam má, kámo. Tohle to je dobrý. Tak to ve? Ne, tohle. Jako mě se líbí, že teď jak on bydlí v tomhle baráku, tak jako má ty český hadry, ale chci. Potom já jsem úplně koupil pak jako ty hadry, že vypadal fakt jako na úrovni. Kámo, co bychom za něj dali za takový český barák? To jo, no. Co? Hele, tady kuchyň, jídelna. No, tam byli jste to a to jako... Ahoj, teti.
Můžu něco říct? Uhni! Uhni! Ale to je sympatická, vypadá sympaticky. No a tak já jdu ven, jo, někam. Pojďme, jdeme, podíváme se na mapu, jestli už můžeme zkusit nějaký ten golf nebo něco. Ok, hele, lékárničku, ale já si chci vzít lékárničku. Nepotřebuješ. Ok, takže východ tam. Jo, jo. Už to vidíme. To je prostě Pedro neumí ani chodit, jde, to je prostě... Ale vlastně. Hej, tyva, ale víš, co mě fakt baví, jak je to prostě hodinový let's play, jak máme na všechno čas, jak prostě to taká pohodička uvolněná. Paparampam, jak to vezmu? Křížkem, bro. Franklin! The market, my boy. Liquidity is a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. Ok, ok. Shut the... To nic, dobrý. Tak jo, tak fajn, co mám dělat? Michael, no jsi tady dět. Já jsem ho nevnímal. Hele, jdu si pro káru, to vím. Můžeš jít na závod, můžeš jít na závod. Počkej, počkej, jde, tak zvláčky a koukneme se na mapu. Jo, ono totiž ještě není odkrytá, jasně, ale počkej, když zvláštěš křížek, takhle. Teď počkej, já jsem na můj křížek. Ale počkej, ty se můžeš oddalovat a přibližovat. Ale on ti něco říkal. Hele, koukej, jak ta mapa je obrovská, jo. To je hustý, ty kráso. Tady prostě nečím mluvíš jako zrazidlo, ale tak chceš jít na závod? Zkusíš závod? Jo, jdem na závod, pojď. Ne, tak to není závod, to je z letadla, ale tak zkusíš závod. No, dáme závod z letadla. Tak dál, tak tam dojeď. No jsi blázen. Prej, tak tam dojeď. Čmajzni si auto. Můžeš si čmajznout. Jo, a můžeš jít třeba i do bordelu. Ne, to nepůjdem. V bordelu? Je taková minihra. To... Ne, to chci, to je kamaro nějak. Zmačkej křížek a budeš utíkat rychle. Pojď sem! Pedro utíká. Co je? Vládě tady chudák, hele, jak mu upadl ten donut. Co je, vypadni, ti říkám, já chci, já mám hot. Tak jsi dostal dobrý káočko. Kámo, takhle se hraje GTAčko, co je, jak to s ním? Jak to s ním? Nesníš, prostě, musíš jít krát auta. Co je? Ty ve, nedupej na ně. Já jsem chtěl běžet, já jsem si to splet. Chudák, ty ve, už má to, ještě. Čekaj, a když to mačkám, jo, sprintuješ. A není ta hammer, kámo, nebo něco takového, oh, bílej. Je to možný, je to kámo, tak to chci. Tak ty, jak to děláš, já už jsem ho nepotkal. Podle mě Bůh ví, jestli v PS3 je, čím jsem ho tady potkal. Tak se ho čmajzni. No jo, čím? Druhečka. Ne! Co mu podřel lák? Ne. Čmajzil. Hele, už jsem tam. Přestal mu jenom lák. Ale... Jo, jasně, tady. Kámo! Je to výčáře. Jo. Co je? Jo, a ještě si, jenom aby se nás upozornil, jak jsme museli vypnout zvuk, jako hudbu, aby jsme neměli problémy. Jasně, no. Ale můžeš je táhle dobičky na vydlapy. Nejdu, jedu. Ale co jsem chtěl říct, v tom bordelu je zajímavá minihra, že ty jako když máš tu tanečnici, říkej mi třeba tanečnice. Říkej mi tanečnice. Tak ona ti takhle... Víš, jak tomu říkali v Mafii 2. Le. Kámo, to nemůžu říct. To nemůžu říct. Ty z vás tady, no kámo. Pošetej mi to. To nemůžu ani počkat, ani to počítám. Ale v Mafii 2, kdo neviděl, byl nespoň z Mafii 2, jak jsme šli do bordelu. Tak je to fakt jako, nevím jestli to je 8. nebo 9. díl mojí Mafie 2, tak se na to podívejte. A to je asi můj nejsprostší let's play, protože, ale ne kvůli mě. Ale co tam ty dva jakoby říkají v tom bordelu, ten Joey s tím druhým. Jak oni tam mají pak mrtvolu v tom kufru. Jo, jak mají tu mrtvolu a on. Ona něco se baví, ona. On je do astrologie a ona ho ta jedna tančící tanečnice opraví a on řekne, ty mlč ty hromado. Pro špikovanýho telecí. Tak to bylo hustý, ale říkej mi třeba tanečnice. Tak ok, takže nebo mi říkat ty hromadu pro masa. A ta tanečnice vám tančí na klině a vy jakoby, okay. A kouká tam furt tam hlídá bodyguard a on se třeba otočí nebo jde pryč. A ty lidi jako můžeš šahat. A když jakmile se otočí, tak musíš přestat. Tak tě vyhodí. A ty si tu, jakoby, a ona si tě oblíbí jako tím a můžeš říkat komplimenty a tohle. A máš tam takový jako metr, který ukazuje, jak moc tě má ráda. A když to jakoby jde na maximum, tak ty můžeš odvíct domů. Ne. A doma si s tím můžeš třeba zahrát karty. Kámo, to chci, zahrát karty si můžeš s ním, tak to je super. Umí poker? To nevím. Ono to není vidět, vlastně vždycky jenom třeba obrazovka, nevím. Aha. Tam ty karty hrajou. Ale předpokládejme, že hrajou třeba poker. Hrajou třeba poker. Nebo šachy. Texasky. Nebo šachy. Tak no, proč ne šachy, že jo? Tam žalud, líže a tak. Co to meleš, jaký žalud v šachách? V šachách, střelec, v kartách, to já jsem chtěl říct v kartách. To je, o můj králi. Když hrajou přebíjenou, víš, jakože. Šachmat, nemáš kam utéct. Jo. To bylo dobrý, to bylo v teorii velkého třesku, jak oni jeli zase tím vlakem nějakým a oni... Zatoč, vole, tam jedu. Já tam už jedu. Kámo, já mám hammer, já můžu točit i pozdě.
Uvědom si, prosím tě laskavě, že mám Hammer, který ty si nepotkal jak dlouho. Strašně dlouho. To dávno jsem ho přiblížil na dálnici. A ty už si teda dohrál všechno tu příběhovou misi jako doma. Příběhovou určitě, ale tam děláš jenom takový blbosti jako doplňující úkoly. Jako, no, on jich jel hrozně moc, jako já opravdu ti říkám, tě mám nahráno asi 50 hodin. Já a... otočit, jo, doproti směru. Jo. A... Ty vole, chudák, tam v tom smartu, ty vole. Ale já jsem brzdil křížkem a ono mi to nebrzdilo. Ale co to chtěl říct, to je jasný, no, už jsem to jakoby... Ale ty, jak tam byl tohle srnka. No teď právě. Nezabíjí, když to udělali Google, co to neviděl. No to je pravda. Google chudá v GTAčku sejmul psa, on je úplně šílený. Hele. Nekoukej se. Já ji nezabiju, když nemusím. Ale nehrál jsi někdy Deer Hunter? Nehráli jste někdo Deer Hunter? Já jsem na PSPčku dřív jako takový nějaký hunting simulátor. No to je jako, ono je to hustý, akorát já jsem přemýšlel už kolikrát, že bych si to natočil jeden, dva jako díly. Ale pak jsem si řekl, že ne, že je to takový, mě to třeba nevadí, ale vím, že moje žena na to hrozně jako, to nezvládá, jako když jsem to hrál, víš, jeden čas, tak byla na mě hrozně naštvaná, že to hraju, přitom jako je to prostě jenom hra, víš co. Já v reálu i ty, i já, no, tak musíme říct, že my zrovna na tohle jsme hrozně jako hákliví a citliví, ale samozřejmě se musí jednat o nějakou reálnou věc, když se třeba zvířatům ubližuje a fakt v oba to úplně nenávidíme, ale takhle ve hře prostě, mi to je prostě jedno. Jako to, já třeba já i ve hře to jako celkově dělám nejrad, já že třeba tady v tom GTAčku vždycky jsem přijel psal, tak jsem zašel zabít, aby jako, no. Aby jako to vykompenzal, určitě to ty fakt kámo, jako vadí. Kámo. Ale v reálu mi to jako, já vím, že dřív jsme to měli, teď jsme si zakázali o tom mluvit. O tom mluvit, už ale vždycky jsme třeba jeli z kina, a teď jsme se jako bavili po nějakém videu, co jsme viděli, fakt jeho hrozně. A jo. Pak jsme se úplně, ne pohádal, ale jsme se na sebe ječili a prostě jako, zná ty emoce prostě. Mlč, neříkej mi to. Jo, no, jo. I já jsem a vždycky to nesmím ani začít, no okej, hele, teď jsem tady někde teda. Počkej, tak to lze, teď tam bude nějaký závod, tak tam jde. Tady někam dojde. Tam máš letadlo, tak jdi do letadla. Tady jo. Jo, jo. Ne, já půjdu lítat. Kámo. Jo, jo. Tak pojď. Kámo, moje luxusní kára, to je hustý. Zaparkuj si tady. Jo, mimochodem tohle je letiště, který potom bude Trevorovo, tuším. Ale vole, běž tam, ale. Já chci zmlátit tu káru. Chci zmlátit letadlo. Ne, já fakt poletím. Kámo, tak to nedopadne dobře tohle. Hele, a ty máš různý úkoly, jak si můžeš vybrat, nebo musíš dát ten první, v čem ostatní jsou začený. OK. Čím a jako... Máš zase plyn, stejně jako leto... L1 a L2 jako zatáčíš, jo? Takhle jo. Víš? Jo, tak to vůbec nezvládnu, kámo. Ten kamen nebyl Pedro, vidět. Pedro, co to škoda? Musíš tady chybno. Víš, zatáčíš. A musíš proletět tady těma kurvama. Tak schválně, jo, schválně. Dávaj Petrovi tři pokusy, aby to... čím to zvednu? Jako joysticka takhle zpátky. To je okej. Okay. Rozhul to. Jeď, jasně. A teď musíš proletět těma kruhama. Okej. Okay. Jasně, a když přestanu držet plyn, tak ono to... Jasně, jo. Okej. Okay. Krása, kámo, to je těžký. To zvládneš, pojď. Jo, ale hele, počítá se. Počítá se mi? Jo, jo. A to víš. Teď se musíš otočit. No tak to vůbec nezvládnu. Jste úplně blázni. Jeden je penaltový bod. Kámo, to vůbec nejde. Jak ty mě jako to bochnu, kámo. Ale stejně už jsme to nedali, ne? Dali je. Ale já lítám tady. Oh! Dal jsem ho. Jo, jo, máš ho, máš. Počkej, to už je hotovo. Máš na tý minibapy, musíš koukat. Ne, ještě, no. Kámo! Trošku ti to hoří teda, ale... Dobrý. Jasně, tady mám projít takhle bokem. To zvládnu o to. Já mám pocit, že trošku vynechávám o to, ale... Hele, to je v klidu. Koukej, co mám. Dobře, jo, dobrý. Dobře, dáme to ještě jednou. Umíš to skvěle. Křížek. A já nepotřebuji vlastně L2, že jo? Já můžu točit jenom takhle. To je podle mě, jakoby brzda. Jako ne brzda, okay, ale... Okej, retry. Svížíš o to, ale... Tak jo. Teď se mu fakt soustředit, jo. Teď jsem si jako dělal stranu, já jsem si ji teda upřímně nedělal. Co je na to hodně smutný, jde. Tak pojď. Tak jo, jedu. Proč mám takovýhle debžotský pohled? Počkej, já si totiž dám to, kámo. O, počkej, ukaž pohled. Tak to mi připomíná Voltander třeba. O, tak to je ale hustý. Jasně, počkej, teď zatočím tím. Hele, jak hejbe i tě griplem, ne? Mě hrozně vadí, jako jak musím držet ten plyn. To musíš říct, že tak poletíš. Kámo, to se mi nelíbí. Tak uvidíme, jo, ale Pedro, ještě to zkusí. Tak. Ale třeba helikoptéry jsou těžký, jako. Tohle letadla jsou ještě v pohodě, ale helikoptéry jsou těžký.
Ale hej, mě se fakt ale hrozně líbí, jak to točíme dlouho, jak máme na všechno čas. Jak nemusíš spěchat, nemusíš ani skoro hlídat čas. Fakt jsi to jako užíval. Tak kámo, já to vůbec nezvládám. No tak vůbec jako to musíš dát ty. A ty to dáš, jo? Nevím, ale nevím, jako a jako to uvidíme. No jestli to nedáš. Jako dal jsem to, dovol jsem to dal, ale... A vím, že tady je pak jako i letící škola, že prostě chodíš do... To bylo i v San Andreas. A ta byla hrozně těžká, kámo. To bylo dobrý, kámo. Ta byla hrozně těžká, já jsem to hrál jako fakt jsem byl ještě jako malej. Já prostě... A pak mi to vyšlo, víš, že brácho mi to jako musel. Hele, já prostě jsem nějaký ten jako old school hráč, když to řeknu takhle, který prostě... Který mu sedne ta klávesnice a myš, jo. To já prostě jako... Já prostě tady ten joystick, to... já ten joystick jako... No, dobře já ne, tady. Jo. Bacha! Dobrý. Ne, tak pojďte, to nedávám. Kámo, to vůbec nezvládám. Tak dal si taky jenom jeden pokus. To jestli dáš to, tak si borec normálně. To nedáš, nedej to. Nejste si žilé, ale uvidíme. Aspoň jednou. Nebo tě šlehnu. Ty fakt co děláš, kámo? Já jedu, ty vole. Vole, já se zvolej, kámo. Já se soustředím, vole. Jako letí rychle, ne, blázen. A dobře, nic, počkej. Co to si děláš, ty? Nic, neboj se. Yeah! Kámo! Yeah! Kámo! Jdu dál, pohle. Tak to ne. Kámo, on mi to nejde, ale. No vidíš, to z toho byl chudinka, on to nedal. Hodin. To neletí, Už to letí. Checkpoint miss, mi vypadl. Máš tam mist? Hej, ale mi to fakt přijde úplně jako jinak citlivý, než a já vím, že jsi nevlouval, ale no. Je to těžký, fakt uznávám, že je to těžký, jako na PlayStation mi to přišlo být těžký, ne? Jako no a my ty kohrem, kámo na čem? Anime Rozovi Edition! Na kalkulačce. Anime Rozovi Edition, pás. Vyhrajeme na kalkulačce, teďka. To je na mobilu, to je na mobilu. Jo, to je fakt. Kámo, ale ta grafika nádherná, to je trošku jsi to točil špatným směrem. Jo! Woo! Scházel schválně, aby se pěnou nepřipadal špatně. Scházel jsem to schválně. Já to vím. Ještě to zkusíme. Ale mohl bys být i ten, i takhle jako... Pankáč. A sakra, a Housa jsem šáhnul na vlasy. Takže my musíme teď udělat malý střih. A Housi musí... On si fakt jde úplně, to je vůl, ty vole. Ale ne! Ty vole, kámo, tak hele, konec rady. Počkej tady. Počkej. Takhle mi si hráš, tohle, ne? Hele, Pedro, jak jsi dál. Pojď. Tak, jak to jako otočím? No, jako tady joystickem, no. No, a jedu dál. Dobrý. Kámo, ale jak jsem teď dal? Tak pojď. No. Jsi jako vlastně uvědomil, že ono v GTAčku podle mě jako nikdy moc nelítáš letadle, že ono vždycky lítáš jako vrtulníka. Hej, ale mě sestra, já miluji západy slunce, já jsem takový romantik, víš? Nenech... Já jsem doufal a věřil. Já si musím totiž nalítnout víc tady odsáď, víš co, to je logicky, jo, a teď si nalítnout takhle a pak to jako stočit. Tak a teď rovně. Chápeš, že to jako... je první úkol jako tohle? Hele. To by šlo, ne? O, penalty plus jedna. No ale co, ale já jsem musíš podletět pod mostem. Já jsem s tím spokojený. Kámo, man, under the bridge. Oh. Můžu si povědět písničku od Red Hot Chili Peppers. Red Hot Chili Peppers. Tak pojď. Oh! Ne, ale kámo, já jsem spokojený, nesmím házet, ty ještě dělám. Ale je dobrý, fakt, ne? Prostě gameplay hey, jako, tak zabudá. Ani potlesk nemám, tak nic, tak to. Já ti zatleskám. Dobrý, tak pojď ty. Hele, nedáme nějakou jinou misi, tohle to nám, jako jestli to jako nedáš, tak dáme něco jiného. Tak pojď, teď tě nebudu fakt jako rozpilovat nic. Ale počkej, já jsem si něco udělal. Počkej, co jsi udělal? Ne, toho divný pohled. Nech tě vejt. Kámo. Já holkem, vzhledal jsem. Ty jsi ještě čuťa než já prostě. Hele, ono to jde hrát i nějak online, ne? No jasně. Nedáme ještě kousek online. Nezvládnem to. Máme internet, kámo. Máme internet. Jo, to dáme. Ale měl si být z hůru nohama, ale. Na to prdíš. Já jdu. Aha, kámo, hej, to je parka.
jasně. Jsem se na to tam měl vykašlat totiž. No hele, já to natrénuju a někdy příště, až dáme GTAčko, tak to budete koukat. Zvedni to! Jsi splet, ty strany. A ty nemusíš teda dát všechny, očividně, jako. To máš jednu penalty, no. Potřeš, jako tahle máš jako na zlatou medaili máš. Jako, jo, jo, dokdy to musíš dole, já oni ti přičtou nějaký čas za to. Ale mě hrozně vytáčí, jak je to jako, že když musím gigbet držet dolů, aby to letělo nahoru, tak to chci opačit. Je, je. Kámo, podleť most, to jsem zvlád i já. Ne, nic, to jdeme udělat nějakou jinou misi. Tohle tak zdá se si pilotě nebudou, no. No bože, no. Já jsem aspoň nemachroval, že jo. Já jsem ale říkal, že umím GTAčku, nevíte to tohle. Řekl jsem ti spousta zajímavostí, tohle jsem ještě nevíc v životě nenašel. Chce si ty jednou misi nebo ještě úplně? To nejde, to nejde. Jo. Že my nejsme schopni udělat ani to první. Ale já jdem pryč, jdem pryč. Jdi prosím tě, jdi pryč. Ale můžu člověk zdout? Ne, tak já jsem zdout, že člověk zdout, ale to nejde. Tak jako odletět s ním asi můžeš, ne, někam nebo ne. Hele, si mýho hamra. Pedro, máš hezké auto. Nemáš pekáč, venku? To je ťunťa prostě. To je ťunťa. Kámo, pomoc. Pomoc. On je prostě zlej na mě. Pomoc. Počkej, ale počkej, tak kam jde? Ne, tak pojď dělat něco, co, něco zábavného. Počkej, máme zkusíme ten online, zkusíme ten online. Pojď zkusit online, jo? To budeme dělat hrozně dlouho, ale... Ne, to dáme. Jo, nemůžeme, že jsme registrovali na PlayStation Network. My jsme to totiž zkoušeli včera, když jsme to tady připravovali. A nějak, nevím, jestli to bylo kvůli tomu, jak teďko hacknuli PSko nebo ale něco. Ale nešlo to, no. Ale nešlo nám to prostě registrovat, takže bohužel. Tak vyber nějakou misi, my uděláme každopádně teďkon cut, dojedeme na nějakou misi, kterou jsme schopni aspoň trošku dát a ozveme se hned, jak tam budeme. Tak, jsme zpátky, už se skoro blížíme, vlastně už jsme skoro tady, že jo? My jsme přemýšleli, co budeme dělat, jestli uděláme nějaký závod nebo co, nakonec jsme si řekli, že uděláme nějakou misi v příběhový línii. Uděláš jí líny? Příběhový líny? Líny? Uděláš jí ty nebo jí uděláme? Hele, můžeš ty, ale tvůj hovor se ztratil, já jsem to vyměnil za tuhle káru. Jo no, hlavně toto už je třetí kára, kámo. Ale hezká to. Co jsi debil? Kámo, proč furt kopáš do, ale on mi kopal do hamra, to tam asi bylo ve videu ještě. To je prostě hajzl. Kámo, proč se můžu vidět? No, protože prostě to je trapný běhání, chodí, hele. Čus, plešoune! To nás nezajímá, přepni to. Dobře, budu se obývat nějaký rus, tyhle tak. Vespucci Beach. Go to the Vespucci Beach. Ukaž, já jdu go to the Vespucci Beach. Počkej, já jsem si prodělal auto uvnitř. Kámo! Máš tam i, hele, máš tam i pitíčko. Máš tam i rádio, ty neslyším. Máš tam i pitíčko. Pitíčko, jak se napí. Mně se ale líp řídí takhle jako zvenku. To mě taky teda, no, jako, jo. Jo. Jako zevnitř je to takový, já i nikdy, když jsem hrál Need for Speed, nebo takhle, ty velká. Máš to tam vrátit, snad zapomněl Lamara. A já na ně, no nic. Pohod běží za tebou. Ale lepší. Tak pojď, dělej. Dělej, je, nemáme na to celý den, dělej, pojď. Hele, jak čuji na tom káru. Kámo, prostě tam nenastup. Je to hustý, že tady třeba i ty lidi... Co ten debil tady běhá. Kouká tvý káru. Tady třeba tak hustý, pojď. Že ty lidi jakoby reagujou na tvoje auto. Že třeba, když máš hezký auto, tak by vytáhnou mobil a vyfotí si ho. Cože? Jako si mu. Ty to je Lamar, to nemůžeš si mu. Tohle můžeš si mu. R2, vole! Ty mi ho. Co je? Čumíš na moje auto? Vypadni! Chceš něco ukázat? Počkej, já ti něco ukážu. Ne, co mi zase chceš ukázat, já se bojím. Vyfoť si selfie. Počkej, jo. Well, first, let me take a selfie. Počkej. Udělej si selfie. Moje nová kára, bitch. A čím to udělám? Bitches? Dobrý, ok, mami. Jo, tak jdem. Tak jdem, trojuhelníček. Ne. Tak už z toho běj, to. Už jeď, prosím tě. Nehaj si s mobilem. A jeď. Dobrý, jdem. Tak nastoupí ten vůl, nebo ne? No, já už nastoupí. Jasně, tak už si káru. Nesvítí mi světlo. A ty lidi tady mají trošku smůlu. Jo, já se mi netrefil. Tak ty mají víc štěstí než rozumu, ale ty mají víc štěstí než rozumu. To je ono. A tady nemůžu nikde rovně to projet, tam to musím vůbec. Dobrý. To bylo sválně. To je rovně. Ono by to hrozně bylo nudný, kdybych potom měl rovně, víš co, rovně. A rovně umí jít každý, ale. Víš co, hlavně jako, když bys v Let's Play všechno uměl, by to bylo. Ale a tady má věc rovně, může jít tady rovně, asi ne. Mně přišlo, že mám moc hezký auto proti mě. Tady můžu to projet, teda asi ne. Já to objedu, ne, já to objedu.
Všichni zkusím, kámo. Trošku vrní ovladač, jako. Nebude to možná tím, že vrátím do auta. To možná bude ono. Čo ono přece, když v reálu někam napouráš, tak... Tak to docela zavrní ten ovladač, že jo, vlastně v reálu. V reálu se tomu říká volant, tuším, tomu ovladači. Tady se tomu říká gigabepad, ale... Čekaj, že to není nakláněcí. Ty to by to hodně hrozně štvalo. To mě by taky hrozně štvalo, ale bylo by to aspoň hustý pro lidi, který... Ty... Ten měl být štěstí. Jako ty lidi. Jako ty lidi. Prosím tě, ale, ty vole, tak protože jsi bůh na každého auta, který potkáš, chudáci lidi, vole, oni nekradou, oni se to musí vydělat ty lidi, ty a on si pendruje, ne, hele, smažu ty auta, plás, oni nekradou, oni se to musí vydělat, na rozdíl od tebe, chlapečku. Proč nejdu tudy, to je trapný, mě to navedlo úplně blbou cestou, přijdu krásně. Já prostě kámo, já prostě jsem špatně na to. Spadlo ti to, zvedni to. Já prostě jsem na tom špatně, no já to vím. A jsem tu. Tak vystoupit. Co se tady bude dít? Neříkej mi to. Co se tady bude dít? Ne, neříkej mi to. Follow Lamar. OK. Jo, vím, co se bude dít. Budu tu lamu, climb, OK. Tak. Budu tu lamu následovat. Jo, jo. Čekaj, lamo, utíkáš mi, co tam debil dělá vzadu. Co? Co udělal? Bože, je kopeš. No, protože mi přišlo, že to je správná věc. Co mám dělat? Jdu za Lamarem. Aha, OK. OK, jdu za ním. Taká hezká noční procházka po getu. Je to asi člověk zlovat. Dobrá káro. To víš, že jo, to víš, že jo. Hrozně mi to zajímá, co mi říkáš. Hrozně mi to zajímá. Jdi na to, jdi na to, kámo. Hele, kočka. Tak ji prostě tě nechci, ve. Já jsem se jí schoval, se bojím koček. Nebo na Facebooku zase mohu zakládat stránky. Pedro, drah koček. Já jsem do ní šel kopnout, ale ono mi to nevyšlo a schoval jsem se za kaní vůdku. Co teď? Musíš otvírat garáže. Jo, search garage. Jo, garážes. Search garážes. Tak, tak. Tak, co je tady? Yes. Hej, já škáru, protože ono podle mě ten týpek, co má ten autoservis, chce nějaký krvný kárek. Aha, aha. Má, oh. Hele, hele, už máš průsled, kamaráde. Má dobrý hodinky týpek, ale tady, co je tam se mnou. Oh, ten se to nebojí. Ne, ono fakt střelí. Nebojí to. Kámo, tam se s tím vůbec ale nedělá, jako v té hře. Oje, fabrice vůbec. Já nemám týka vůbec, čím jí vemu. Ale jedna? Já to neumím. Nebo jako, a tak to už, dobrý. Postřílej je, já nemůžu střílet. Když jsem mě to učil. Dobře, ale já jsem skryl, já tady skryl. Už je mrtvej, tak, bacha. Tady jedno. Hele. Ty parcha. Docela ti to nehele, akorát jsi skoro mrtvej, jo. Jo, a jak si doplním životy? Ne doplníš, jsi čekal, jestli ty ne. Tak počkej, já se tady skovám. Oni se mi doplnějí sami. Běž, Pedro! Ne, já nechci umřít. Jsi jak ve Far Cry prostě, ty se toho bojíš prostě. Kámo, ne. Běž. Počkej. To do Lamara tady dostříš. Počkej. Pedro, jo, hele, jste Pedrovou kámo. Stojíte schovaný, zakladím tu stříli do vás, kulometem a Pedro. Počkej. A já střílím ještě do něj, hele. A proč ho netrefí? Tady máš. Proč jsem ho netrefil sám? Já nevím. On tam ale ještě je ten hajzl. Mně to nešlo. No, tady máš, krásně. A protože ho zastřelil na bar, ale lidi. Ne, já jsem ho střelil, kámo. Já jsem ho střelil. Spomněte si tu na záběru, jestli někdo ho střelil, jestli je na bar nebo Pedro. Já jsem si Lamar. Kde je další nějaký frér? Ten Lamar je dost trapnej. Tak, ale Pedro, jak jste já. Tak, jde na to. Tak, pojď. Kámo, ale dobře ty. Taká to auto, hej kámo, to pěkný auto už rozflákali. Tady, a proč ho netrefí teďkon? Ty on střídá do toho, jasně. Jo. A proč si tam teďkon? Ne. Mě, řekni mi, proč ho jako netrefí tady. Kámo, prosím, můžu tady tak ty vole. Já se snažím. No. No, vidíš, super. A teď dál? Lamar utíká. Lamar, běžím za Lamarem. Lamar. A nemůžu brát ani zbraně. Ne, běž. Můžeš, ale oni musí pustit.
utíkej, utíkej, utíkej. Bike? Ne, to nechci, to se bojím. To jde nějaký bike, jo, tále, už to vidím. Ale běž, přelez to. Já to chápu. A co teď? Pojď ti ujíždí, ty vole, jestli. A co mám dělat? Já nevím, ty vole. Do auta? Jo, si. Tak pojď. To zvládne. A jeď, kam. Ok, čas ujde, tak musíš. Ne, teď já jedu. Já zabírám, kámo, já dělám. Pojď, rychle, dělám, rychle. Co můžu, dělám, co pojď, můžu. Pojď, počkej, já se bojím. Jeď, jeď. No. Čekaj, to debil, ale to nemůžu. Kámo, tělo, kámo. Jeď. Ale jde, dobrý. Člověk, to je nutná oběť. To je prostě, když se kácí... Ty vole, to prostě a nemůže uhnout. Když se kácí les, tak podej... Ježiš, já neumím couvat prostě. Když se kácí les, tak podej třísky, no. Kam jedeš, ty vole? No, chtěl jsem je stuřit. Kámo, prostě. Jak mi to dá, když to zkazí, ne? Ty věc, já tady si to dělám jako dělat. Řekni mi to, ty ve Petru. Tak ty to, vyřeš to. Dobře. Vidíš, jakou cestu jsem vybral porno. Skvělá, tady to takhle natočím. No. Vůbec říkám, jestli ti bude jeden, jak popelnice. Kámo, ty jsi to nedal, tu mysli. Děláš si srandu. Ne, hele, teď to dá House, už to dá, protože já nemám opravdu marnej. Já jsem opravdu marnej. Nemla to je ještě horší než na těch počítačích prostě. Pojď. Doufám, že nepojedeme od začátku, když tak to katneme. Prostě. Já to hlavně mluvím za 5 minut, tak jo. No, ale tak... Get the bike, ale no, jasně. Jasně. A máš... Ty máš natočený auto, ty vole, bacha, teď to dám já. To dám já, sleduj tak to. Silka, jistě. Sleduj to, ten Lamar už nasednul, nebo... Ježíš, ale on zdržuje, dělej! Ty ve, on nenasedne. Kámo, tak teď to je úplně v pohodě. Vy to sebrali, já mám nějakou šroslepost, podle mě. To není možný prostě, jo, že bych... Jako neviděl tak. Prostě protože já v té tmě se mi hrozně blbě řídí prostě. Za to nemůžu. Že tady máme tvůj člověček. No ne, ale ve vzetma. Vidíš, tady teďkon třeba jsem vůbec nevěděl kam zatočit. Kdybych si nespomalil řádně. A počkej, když vám... Ale je podle předpisu, to je zahodný. No to je jasný, kámo. Hele, čo? Vidíš, už teď jsem dál, než jsme dojeli předtím. To je pravda. Hala. No tak to bylo asi jasný, ne? Uni. No mi fakt ale uje. Dobrý. Kámo, jeď. Teď já dělám co můžu, fakt. Já prostě to ne... Ty krása, to bylo dobrý auto, viděl jsi to? Jo, to bylo to nábo, co jsme dělali všichni podle mě. A tady doleva někam. No, do těch dáš podle mě. Aha. To tam ne asi, tam někam. Počkej, tady ne. Vem si to, ale já už to nechci. Sorry, ne, prostě už ne. Jak mi to vždycky dáš, to prostě úplně zkazí, jo? To nemůže nechat na začátku. Pardon. Ale teď to je dobrý, když jsi teďkom blízko, teď nejseš daleko. Nebreč furt. Musíš řešit, když je tady o to, aby se řešil problémy, jo. Dobře, jasně. To si uvědom laskavě. Jako když auto jde nahrává, tak to si řeší dál. Tak, přesně, tak. Jedem, zaber. Skok. Ale doženě už, prosím tě. Hej, ale tu palmu, kámo, tu jsem fakt neviděl. Jsem viděl i já tu palmu, to byla veliká ta palma. Neviděl. Přes celou silnici palma a housí prostě trefí. Já jsem si žil taky šreslepost. Palma přes celou silnici. Kámo, já si ji fakt neviděl. Kámo, musíš vidět palmu. Kámo, ne, to mě uhnul. Nejde, abys neviděl palmu. Já jedu, počkej, ale furt jsem dál než Petr, furt to nevzdávám. Je to dobrý, to dáme, tuhle tu misi dáme. Tak, krásně, když on taky na té motorce má trošku výhodu, ne, jestli jsem to pochopil dobře, že jede na motorce. Asi. Pardon. A nebo jede na kole teda. To nejde docela rychle. To jede docela rychle. To je, počkej, já už fakt vysadím, já už ho. Tak, počkej. Tak, jde. Pojď doprava. Zaber, to už musí, tady ti nemůže ujet už. Jede. Tady ti neujede. Já mám obavy, že bude rychlejší. Fakt? No, ale nevím, uvidíme. No tak to nemůže, tak to nemůžeš vyhrát. Tak jdeme, ne, nebo ty ho dojedeš někam jako někde jako nějaký cíl, kam dojedete. To nevím. Pro ty největší dřeváky, jako jsme mi dva, že jako tam se dojede a tam... Tak pojď. Kámo, máme pomalý Antonio, já nevím. Tak teď to dále. Teď to musíš napálit. Poslední šance, jinak jsme prohlášeni za největší lamy dnešního dne. Jo, dobře. Teď to dám, teď si věřím, fakt pojď. To je v pohodě, hlavně to nemačkej furt, protože to jinak nikdy nenaběhne asi. Když ty budeš furt takhle mačka.
No, vidíš. Ne, vidíš, ale au, ty mě cukáš, ale... jak se zdržilo. Kdyby si tady nehodil ovladač, tak už jsme tam dávno byli. No, a teď ho musíš dát. Tak pojď. Jedeš. Krásně. Dobrý start. Tak, na konci doleva. Mám ti to říkat, nebo ne? Budeš, dělej mi asi tohle. Doleva, pravá. No, je tam, no, tam. No, tady, dělej, sem. Já ho ale nevidím, kálo. No, teď já to vím, vole, já taky vidím, no nic. Vidím úplný kulový, tak bych to řekl. Hele, už ho skoro máš. Tady zatočí doleva, bacha. Někde, tady. Jsem ti to říkal ještě, ty vole. Já jsem ti to ale ještě říkal. Skoro se to. Ty housenko jedno. Myslíš, ale já ho zastřelím totiž. No tak toho ale první musím z té dojet. No tak to bych vůbec nezvládnul, tohle misi. Tak to nejde. To nejde dát. To nejde dát, tohle ta mise je totiž, ta se nedá vyhrát. Sej mi ho z té motorky, hajzla. Tipa zastřelit, sej mi ho, no, sej mi ho. No, tak, hajzle. To je ono. Pojď ty, já si ho podal. Tak, je. No, a leží tam na zemi, skopej, táhle na zemi. Skopej ho. Počkej, vezmu si ruku, abych tu, ty hajzle. Ty, hajzle, hajzle, jede. Já ti dám, ty, počkej, Počkej, máš, a ty máš ten bike asi. Já ti kašlu, bike, ty, já se tady vyřídit. Máš ten bike, ale nebo ti vyřídit, ty, dobře, už dobrý bike. A bike? A proč jako bike? A teď v kůvěči, počkáme, uvidí, co udělá. Go to the car wash. Jak můžeš jít s motorkou do car wash? No máš, no, máš to tam prostě v úkolech taky, prostě. Jako budeš trochu mokrý. A proč jsi nezal helmu, ty no? Co, proč jsem nezal? A je to je pěkně hnusná motorka, proč jsi chtěj? Víš, je hnusná? Ale nevím, že mi taky celý příběh s tým přebadákem. Fuck. Yeah. Takováhle hnusná motorka. Yeah. No tak kámo, tak to vůbec jako. To já jí zničím, tu motorku. Jestli chceš, já jí zničím, takhle, není to problém. Správně. Hele, jak to, že po nás vůbec nejdou policajti, jako ty tady vražíš lidi. Hej, počkej, víš, co zkusíme, abo já zavřu oči a ty budeš říkat to jak, ale nemám okay. Říct, no. Mám zavřet ty oči, ale nečuju. Doleva, jeď normálně. No, dobrý, jeď, je trošku doprava. Doprava, no a jeď takhle rovně, pomalinku. Tak, jeď, doprava, jeď, prudce jeď. A ruce doleva a pust a jeď. Rovně, doprava, jeď. Doleva ruce, doleva, no stoj, dobrý, a teď. Plyn, mírně doleva, ťukni doleva, ještě a jeď. Jeď ale, drž to. Jedu. No, jeď, pust to, no, a jeď. Doleva mírně. Dobrý, a jeď, neboj se, já ti řeknu. Ty vole. Jeď, doleva, mírně, doleva, ne, víc doleva. Dobrý, jedeš. Dobrý, doprava. A jeď. Doleva mírně a jeď. Ale jeď. Doleva ještě. Ještě. Dobrý, hned si se na to vykačli. Jak jsem na zemi. Ale jo, nebylo to tak hrozný. Jako, čekal jsem to 100x horší, ale teďko na konci jsem to ne... Tak počkej, teď já. Tak jo. Počkej, tak jo. Zařeči, jeď. Doprava, ještě. Tak jeď. Jeď rovně. Brzy. Tak, doprava, teď hodně doprava. Hodně doprava. Kámo, ale jeď, ale ty nejedeš. Tak, doprava, počkej, rovně. Doleva, tak, jeď. Jeď, doprava, tak, jeď. Doprava, dobrý, doleva. Doleva. Nekoukej se, jak jsem se podíval, teď. Ale radši na to kašle, ať tu misi dohraje, protože by to jinak nikdy nedohraje. A docela, a jel jsem dobře? Ne. Hrozný to bylo. Jsi měl blbý místo spíš. Prosím? Jel jsi měl blbý místo. Nekecej. Ale už tam bude. Já jsem blbýho navigátora, ale tak. Tak, tady. Car wash, tady to je. Jasně. Tak, já tam nedojedu ani když koukám. Tak. No. Okay. To je kdo? Lamar se tam vykecává. Ty má dobrý hodinky, kámo. Ty chci. Sejrač máš zlulo. Los Santos má křiltovku. No jasně tohle, ne, počkej, podle město se podle mě jmenuje... San Andreas podle mě se jmenuje. Fakt? Jo, podle mě jo, ale nevím, no, možná to je Los Santos. Hustý, tak to je hustý. Podle mě to jmenuje San Andreas podle město, že jo, napište mi jako jedna. On si jako veme, jo, tu motorku. Asi jo. Oho. You fucking moron! Ty kráso, to je všechno. Jo. Mise hotovo. Oh! Mission busted. Krásně.
Tak jo, ale já si myslím, že už to možná stačí, ne? Tak nějak. Možná to bude malinko kratší. Možná to bude malinko kratší to video, ale vy se za nás na to určitě nebudete, nebo na nás za to určitě nebudete zlobit. Na obze můžete, jo. Já jsem ještě chtěl točit, ale už řekl. Tak já to ještě mám. You can be fun through San Andreas, takže se to město bude San Andreas. Já ještě zmátit tady tu ženskou. Takhle dělej, musíš. Ale ona na mě blbě čuměla, kámo, to se... Mačkej to, pojížíš rychlejš. A běž rovně, prosím. Pojď! Ježiši Pedro. Jo, počkej, musím. Ty vole, už jsi někdy běžel takhle, ty vole. Ale ten finish byl dobrý. Lamar mi volá, jde do hajzlu, já nechci nechci. Kálo, ty mlátíš ženský? Ne. A ty dupeš na ženský? Ještě jednou. To si musím natrénat. Kámo, protože jsi ženskou, ty. Jak jsi to zblahovat, Co je? A už tě hodí fízlové, už tě hodí fízlové. Myslím si, že už tady, tady stojíš. Hej, tahle to Akánu, čo mají z ní? Tahle tu Porsche, vole. Policaj ti poměrou. No tak čo jezdí tu kámo? Teď já už jdu. Počkej. To není Porsche. Já ti budu počítat za jak dlouho Pedro nabůdá, jo. Teď nastoupil. A teď ale jede, jedna. Teď jsem to fakt udělal sválně. Teď už ne. Kámo. Kámo, ale odjet je tohleto Porsche, prosím tě. Kámo. To mi vysvětli, odjet je tohle Porsche. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. To se nepočítá. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ne. To je z... No kámo. Jsi vystoupil. Jsi obrozl obličej v obě toho. Upadly ti dveře, máchale. Tak kámo, to se jdu vybít na někom. Tady máš direkta na hlavu a ještě tě kopnu do vajec, tak. Pojď ještě. Chudáci, jdete si, žijete si prostě v pohodičce. Musíte pracovat. Jdete na kanadáku, jdete na nákup a přijde Pedro. Umrl, ty vole. Dobrý den. Tady zmátí mi tu garáž. Ty krás a taky bordu. Co ty tady čumíš na zastávce? Takhle se hraje GTAčku, kámo. To je boha, ženská, člověk tě zabije, ne? Koukej, tě zabije ženská. Ale jde to video, jak tě zvládí. Tak to byla blitání smrdu. OK, já si myslím, že to stačí asi, ne? To je přesně ve stylu, jakým jsem dneska si to dával. OK, děkujeme moc za zhlédnutí, doufáme, že vás dnešní speciální hodinový let's play z PS4 Anniversary Edition bavil. A už se tady zase už slíkáte, prostě strašně. Oblíkám. To je strašně. A mě to hrozně bavilo, taky uvolněný hrozně ten hodinový let's play. Když byste někdy chtěli ještě GTA 5, tak klidně můžete napsat. Uvidíme, pokud bude hodně lajků, tak bychom se třeba ještě někdy domluvili. Ale rozhodně to bude až někdy po novém roce, protože Haus na nový rok letí někam nebo jede někam pryč, vej. Jedu do Paříže, no. Jede do Paříže. Doufám teda. Paříž, leze ty do tramvaje. Tak jo. Paříž. Hele, nehraj to. Ale už tři let, lidi. Tak jo. Každopádně, my vám moc děkujeme za zhlédnutí, doufáme, že vás dnešní let's play bavil, pokud ano, tak dejte like, budeme za to opravdu moc rádi, pokud chcete ještě nějaký natáčení takhle z GTA 5, klidně napište nebo z nějaký jiný hry, dejte vědět a my se pokusíme třeba někdy taky něco natočit, mějte se fajn, užijte si Silvestra, moc se nevopijte. Jdou po nás. A budeme se těšit v příštím let's play z nějaký další hry tady u mě na kanále, ahoj, mějte se, čau. Kámo, jak jsem střelil do kola, viděl jsem. Ne.